volbama se musel týden skrývat, skrýval se na Moravě na Slovensku, dostal zprávu, že má být zatčen i za cenu autohavárie. Po volbách, jakmile se vrátil, byl i hned zatčen. Velmi v těchto věcích se velmi proti němu angažoval bývalý okresní prokurátor Judo Josef Doležal. Tento prokurátor v minulých letech organizoval několik nezákonných postihů proti mému bratrovi. Současně s bratrem jsem byl uvězněn i já. Museli jsme teda opravdu vytrpět velmi tvrdé podmínky, byli jsme mučeni, mláceni, páleni cigaretama i jiné zvěrstva se na nás páchali.